Ahoj děti, na straně označené U, plný kruh, v prvním cvičení jste si procvičili čtení písmen. Nyní si je procvičíme pomocí diktátu. Budu vám diktovat písmena. Prosím, hezky si sedněte, správně, správné držení tušky, výborně. Tak a dávejte pozor, co budu diktovat. U. U. Řekl jsem to krátce. Tak, počkám. A nyní píši pro kontrolu. U. Je to umyvadlo, které je od zhora dolů stejně široké. U. Máme napsáno, necháme mezeru. Diktuji další písmeno. E. E. Kontrola. Píši písmeno E. Prší od zhora, čárku píšeme od zhora dolů. Dobře, další písmeno. P. Vynechaná mezera. P. P. Kontrola. Napsal jsem písmeno P. A teď pozor. U. Ale tohle dlouhé U je s kroužkem. Tak pozor na to. U s kroužkem. Kontrola. A ten kroužek padá do umyvadla. Je nad umyvadlem, není vevnitř. U. Tak. Další písmeno. S. S. Píši písmeno S. Zase necháme mezeru. Diktuji další písmeno. A. A. Tak. Píši písmeno A. Krátké A. A poslední. Opět U, ale tentokrát s čárkou. U s čárkou. Tak. Píši písmeno U. Tak to by byl dnešní diktát. Zkontrolujeme samozřejmě přečtením. Tak společně. U. E. Máme čárku. Výborně. P. U. Máte kroužek? Výborně. S. A. U. Čárka tam je? Výborně. Tak to by byl dnešní diktát písmen. Gratuluju.